Odteď budeš každý den zažívat muku. Budou tě užírat a děsit. Nezastavíš mě a já nikam neodejdu. Milovaný otče, obdivuji tě. Zahrnuješ nás láskou, přestože sám máš mám. Znovu ti děkujeme za tvoji lásku. Co jsme to Dong-un prováděli? Co se dělo v tělocvičně? To není náhoda, že ne? Musíš začít u kraje směrem ke středu. Tichý, ale zuřivý boj. To se mi líbí. Toho, co jsem ti dělala, lituju a jsem spasena. Doufej, že až umřeš, půjdeš do nebe. Do té doby tě čeká peklo zaživa. Oslovila jste mě záměrně? Stojím na vaší straně. Zabijte ho. Čekala jsem, že budeš žít svůj ubohej život. Překvapila jsi mě? Všichni děláme v dospívání chyby. Měla jsi umřít už tenkrát, víš? Zestárneme. A taky umřeme spolu. Jestli je Bůh na tvé straně, jestli ne, zakusíš boží hněv. Stanu se tvým katem. Chápu tíhu tvého hněvu. Já jsem to kdysi poznal. Měla by ses modlit ke mně, uchvatný. Ke své morální záhubě. A k tvému zničení.